Čau ty lidi u novýho videa, dneska budeme hrát hru Brawl Stars a budeme dneska pušovat Colta, jsem to aj zapomněl, na 19 a příští díl bude na 20, takže se můžete na to těšit a my jdeme na to. A to je tady ta bez powerů, jsem se nepodíval. Kámo, mně se to teďka seklo, skončil jsem 7. -2 díky a jdeme na další hru. Máme tady další hru. Tak já jsem to úplně teďka celý posral. -5. Máme tady další hru. Teďka to tady bylo takový divoký. Vždycky ten začátek je takový divoký. A ten Karla má jenom... A vyhráli jsme, juchu. Plusový pohárky, juchu. A máme tady další hru. Jau, ens. Já si, ne, jo, fu. Čau. Tu vogana ani nevím jak. Já se utíkám od toho kita. A já tady mám ještě Piper na to díky. Navíc, že jsem tady tankeři. A teďka takhle musím utíct. Před tou Piper. No. Ale tady je to Piper není. Tak to jsem mohl čekat, že po mně vystřelí. Teďka nevím, co ta Piper dělala. Tak to jsem nečekal opravdu, že tam bude ten Frank. Teďka nevím, co oba dva udělali. A já jsem omylem do lobby, což je moje klasika. Takže my jdeme na další hru z lobby. Máme tady další hru. Jessina, kterou nesnáším. Nevím, proč jsem teďka zýval, ale vypadá to, jako kdyby se všichni snažili to vyhrát. No, tady je ten jeho robot. Ne! Tady, tam je Alprima, běž po něm. Jo. Tady nikdo není. Všichni asi hrají na safe.
To prostě vypadá. Hamza teďka, teď Jessina teďka zabila toho Bůla. Já mám střed. Moje výhoda, mám střed. Ten Edgar za chvilku skočí. A jsem to teďka pokakal. Plus 6. Jdeme do lobby. Super, podělali jsme doky. Kamu, já jich mám hodně. Ale no, aha, tam jsou vlastně 2. Token. Já nechci ty powerpointy. Oni si myslí jako, že je chci, ale já je nechci. Ježiši. Ale těch coinů nemám málo a ještě to. Jak na takovou blízkost. No nebyla to taková blízkost, to bylo takhle a dal mi 2000 se dá říct. Tady jde už vidět fight na středu. Tak je zas... To! A tak... Mám střed! Mám střed! Ne. No taky. Tam tu. Tvojí střelu. Bum. Ty vole, tak tu jsem teďka jinak. Ten Piper. Bum. Některá to vůbec neumí. Super, pojď. No, potřebuju být alespoň druhý. Tak to jdu udělat, abych byl druhý. To máme náhodou. Jo, máme, tak si to i otevřem. Můžete mi napsat do komentářů, co mám s těmi PowerPointama dělat. Když se podíváte, tak já nevím. Prostě co s nima mám dělat. Takže mi můžete napsat do komentářů. Radeku, No, že jsem měl ten štít, nějak bych dostal a ten Bull teďka mě dává. Ale to tady jako... Ne. Ale je taky dead. Juhu. Já tam radši nejdu. Ještě dva. Ještě jeden. Yes. Napište teďka nevím, kolik je za 4 a je tomu tak už je na 19 týmenku, takže video už pomalu můžu končit. Čujte, nechci zabít. Ne! Tak to je. Kámo, tak já jsem to nejvíc podělal. Ale mám, ale jdu tak 19 rank, takže pokud se vám tady to video líbilo, tak dávejte like, odběr, případně zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa, tak zatím ne, ještě čau
Ale malem bych zapomněl, dejte tady takových zase 3 lajky, jak u těch předchozích videí, jak to bylo ty první 2, což byl Doug. Takže dejte tady 3 lajky, tak zatím čus.